Vážení přátelé, vítejte u dalšího videa na Xaver Live. Jsem rád, že sledujete. Rovnou říkám, dejte si odběr. A hned na úvod chci říci, že toto dnešní video netočím rád. Ale jsou situace v životě lidském, kdy už přeteče takzvaně poslední kapka a než by se člověk nechal vláčet spoustou lží a nepravd, tak alespoň takovýmto jednoduchým způsobem na vlastním YouTube kanále například může uvést věci na pravou míru. Já jsem se dlouho rozhodoval, než jsem toto video natočil, ale vzhledem k tomu, že ono to má nejen ty osobní vazby, ale řekl bych zásadní souvislosti s věcí, které se odborně říká veřejný zájem, tak vás poprosím, abyste si toto video prohlédli do konce. Ty důvody, proč chci toto video natočit, jsou dva. Za prvé už mě přestalo bavit, že jistý konkrétní člověk, který se tu a tam prohlašuje za komentátora, novináře, publicistu, o mě šíří odporné, špinavé, podlé lži. A těmto věcem se dá bránit několika způsoby a nějak na to takto reagovat ve veřejném prostoru je jeden z těch způsobů. Muž, který o mě šíří ty lži, je tento pán. Jmenuje se Zdeněk Šarapatka a je v této chvíli členem rady České televize, která má být etalonem spravedlnosti. Člověk, který má dohlížet na vyváženost, na pravdivost informací, a to už ani neberu v úvahu na hospodaření a tak dále a tak dále. Českou televizi nesmí kontrolovat nikdo jiný než Rada České televize. Proto si myslím, že v této radě, a doufám, že si to myslíte také, by měli být ti nejlepší z nejlepších elity. Lidé, kteří mají aspoň základní dobrou pověst, kterým se aspoň trošku dá věřit a mají aspoň trošku lidské úrovně. Rozhodují totiž o obrovských penězích. 7 miliard korun. To je rozpočet České televize, s kterým pracuje. A jsou to, přátelé, vaše peníze. Vy povinně platíte koncesionářské poplatky. Nebo my všichni, chcete-li. Na webu Forum 24 nedávno tento lživý komentátor Zdeněk Šarapatka napsal komentář, který se jmenoval Zemanovi lepšolidi si udělali soukromý mejdan za naše peníze na našem hradě. Což by mě tak ani nevadilo, ten komentář, ať si kdo chce píše, co chce, ať si píše, kam chce, ale nesmí psát lži. Lhát se nesmí. O to hůř, když prokazatelně lže člen Rady České televize. A já se k tomu všemu dostanu. Já jenom ocituju z toho v zásadě nenávistného článku tu věc, která mě trošku zvedla ze židle. V podstatě to celé pojednává o tom, že na Pražském hradě byl inaugurační koncert, který pořádal Miloš Zeman. A v tom článku je napsáno mimo jiné, platit útratu za soukupa, vodičku, Slováčka, Filipa Okamoru nebo Minářovou a Xavera Veselého, což jsem prosím já, z peněženky těch, kteří Miloše Zemana prezidentem zjevně nezvolili, je už majstrštykem drzosti. A já říkám, že jediným majstrštykem drzosti je tato lež. Já jsem prosím na takovém koncertu nebyl. Tuším, že se ten koncert konal v neděli. Já jsem prokazatelně v tu chvíli seděl tady na live streamu v XTV. A vzhledem k tomu, že to je už několikátá lež, kterou šíří člen Rady České televize, tak už se nemůže jednat o omyl, protože omyl se může stát každému z nás.
ať děláme jakoukoliv profesi. Ale pan Zdeněk Šarapatka už o mě lhal v minulosti. Napsal několik naprosto smýšlených článků, tenkrát myslím na Lidovky.cz. Dopadlo to tak, že vzhledem k tomu, že se jednalo o úplné nesmysly, o vymyšlené lži, o vymyšlené informace, nevím, vycucané z prstu, pravděpodobně sestavené do nějakého článku jenom ve snaze ublížit a někoho očernit. A já za chvíli vysvětlím, proč. Tak byl jednoduchý postup. Já jsem tu záležitost svěřil advokátní kanceláři, která podala žalobu na Lidovky.cz. Sešli jsme se společně s právníky Lidovek dvakrát u Městského soudu pro Prahu 5. No a ve chvíli, kdy i právníci, byli tam dva právníci za Lidovky, pochopili, že Šarapatka napsal čistokrevné lži, že jich tam byla spousta a že se ten soud nedá vyhrát, v tu chvíli mi Lidovky nabídly mimosoudní vyrovnání a šli jsme od toho problému. Vyrovnali jsme se mimosoudně a nějakým způsobem to bylo skončené. V této chvíli se nad tím dalo mávnout rukou. S Šarapatkou vyrazili dveře v Lidovkách a bylo, jako by se stalo, v uvozovkách. Potom mě někteří známí tu a tam posílali některé statusy Zdeňka Šarapatky, které psal na svůj Facebook. Nad tím mávám rukou, mě celkem nezajímá, co píše na Facebooku. A tu a tam se v jeho komentářích objevuje moje jméno a jména několika dalších, řekněme, moderátorů, kolegů. A já už si ty věci, ty lži prostě nechci nechat líbit. Toto byla poslední kapka. Kdo to je Zdeněk Šarapatka? Myslím, že se obecně ví, kdo se zajímáte o tyto věci a už jste to jméno někdy slyšeli. Jedná se o bývalého a nevím, pravděpodobně i současného posluhovače politiku. Sloužil u Stanislava Grosse, sloužil u Miloše Zemana a pokud jste někdy četli některé ty nenávistné články a facebookové statusy, nechci rozporovat, co v nich je pravda, co v nich není pravda. Možná bych někdy použil jiný slovník, zejména pokud bych byl v tak důležité funkci jako člen Rady České televize. Ale co musí každého napadnout je, že se jedná o mstu. Nejméně Miloše Zemana jsem se na to ptal, proč byl Zdeněk Šarapatka vyhozen z jeho služeb. A prezident Zeman mi vysvětlil, že pro podlost, křiváctví a neschopnost. Zdeněk Šarapatka je totiž člověk, který z důvodu, které zná asi jenom on, šíří podlé, špinavé lži. Zdeněk Šarapatka měl v minulosti převelikou touhu stát se moderátorem čehokoliv a jakkoliv, hlavně jakýmkoliv způsobem. Já se k té jeho moderátorské anabázi ještě za chvilku dostanu. Ale moc nerozumím tomu, kde tento člověk bere odvahu, kde bere puvár na to hodnotit moderátorské výkony kohokoliv, moje a mých kolegů. Já tady teď nebudu nikoho jmenovat, nechci nikomu dávat polibek smrti, já toto video točím za sebe. Už jsem se dočetl z pera Zdeňka Šarapatky, že moje pořady jsou selanka, že jsem servilník prezidentovi republiky, že jsem Babišův mazlík a já nevím, co všechno. No, kdybychom se měli podívat, protože pan Šarapatka se také snažil moderovat zuby nehty, přátelé, jak vypadá ten opravdu profesionální, nestranný moderátorský výkon. Jak má vypadat ta pravá novinářská práce. Jak se mají klást ty přísné otázky těm politikům. Podívejte se. Udělejte si obrázek.
Napadá mě Petr Nečas, když mu přisuzují všechny takové ty vlastnosti toho intelektuála, ale umí zpívat, umí tančit třeba? Tak jako rodák ze Slovácka a člověk, který má trvalé bydliště již více než 20 let na Valašsku. Tančí tak, rád tedy? No, takže bych tančil rád, to je hodně přehnané. O Bohuslavu Sobotkovi, úřadujícímu šéfovi ČSSD, se neprávem říká, že je prý suchar. To se ostatně říká o kdekom, kdo kvůli politice přišel o bujnou štici a působí tak trochu koženě. Ale teď vážně, všechno je tak trochu jinak. Co čeká úřadující šéf sociální demokracie, magistr Bohuslav Sobotka doma? Také obligátní balení úhledné ponožek nebo luxusní kapesníky nějaké? Čekáte něco? Napadá mě, nechystají manželé Paroubkovi, když mají teď poměrně hodně času a klidu na to psaní, nechystají třeba nějaké politické memoáry? Začala jsem psát knížku. Je to taková knížka vlastně 3 roky po boku politika, špičkového politika. A přijala jsem jednak, protože to byla nabídka, která se neodmítá. A rozhodně musím říct, že to není jak v Komotrovi, že stál u mě někdo s pistolí u hlavy. Ale zvítězilo mi materialistické já. A druhá věc je, baví mě psát a ohromně mě baví, začala jsem to už psát, psát o tom, jaké to bylo. Myslím, že se v tom hodně lidí pozná. A nepustilo je to ani na chatě, kde jsme Paroubkovi přepadli v létě. A probrali jsme všechno. Psaní, pohádky. Mám dokonce i ty své pohádky schované. To znamená ty, co četli mě. Takže Erbena, Němcovou. Ale mám třeba také Evičku a Monoklíčka od pana Nesvadby. Zahradu. Tak tohle je taková růžička, kterou vždycky sestříhám. I víno. Tak od státníku. To zrovna i to bych našel, ale to mám opatrovíš, zase tam mám teda počkejte, ale protože vy máte ve sklepě v předsíni. Ano, a ještě mám alkohol, protože tam je horko. Ano, přátelé, toto jsou ty pravé otázky pro politiky. Abychom k ním nebyli servilní a patolízalští. Tak to moderuje pan Zdeněk Šarapatka, který nás tolik kritizuje. Který říká, že my vedeme, nebo budu mluvit za sebe, že já vedu rozhovory servilním způsobem. Pokládám servilní otázky. No a teď si položte otázku vy. Byli to právě poslanci parlamentu České republiky, kteří zvolili člověka s touto minulostí, s tímto morálním kreditem do Rady České televize. Byla to odměna za tyto servilní rozhovory, kdy se ptá předsedkyně poslanecké sněmovny, jak peče vánoční cukroví? To je ta pravá novinařina? To jsou ty neservilní otázky? Není to náhodou tak, že pro politiky pan Šarapatka v těchto pořadech dělal úplně normálně PR? Znáte někoho servilnějšího v rozhovorech? Mně bude vyčítat, že nekladu ty pravé odměřené dotazy politikům. Ale za chvíli vám přečtu něco, co to celé možná vysvětlí. Já jsem si teda zcela naivně, abych se přiznal, myslel, že před Vánoci už to bude taková pohoda, ale vy intenzivně pracujete. Zasedá sněmovna. Vánoce jsou tady, řekněme. Řekněte, paní předsedkyně, stačí vůbec Miroslava Němcová, manželovi Vladimírovi, vnuku, synovi upec nějaké cukroví, když se vrátí do Žďáru nad Sázavou? Tak já jsem se to srovnala naštěstí dost brzy v hlavě a řekla jsem si, ty Vánoce určitě budou, kvůli mě nepočkají. A tak jsem všechno si nachystala. Dárky mám je zabalené, cukroví mám napečené, vím, co budu vařit, strašně se na celou rodinu těším. Já si to prostě užívám už celý advent. Tak to jste teda mě velmi překvapila. To jste světlou výjimkou mezi politiky, že už jste tohleto všechno zvládla. A řekněte, jak to bývá? Já, když jsem byl u vás ve Žďáru nad Sázavou, tak jsem tam viděl úžasné rybníky. Krásně, když jsme se spolu dívali na ten magický pohled ze Zelené hory. Ano. Řekněte, tak není to tak trošku na rovinu, že by předsedkyni poslanecké sněmovny zavezli tady limuzínou nějakého toho kapříka dobře vyživeného, nebo máte nějakého speciálního přímo teda z těch vašich rybníků? Ano, viděli jste to, přátelé, tato ukázka. Absolutní vrchol moderátorské profese, to je ono. To je ten vyvážený moderátor. To je ten objektivní člověk.
to je člen Rady České televize. S tímto výkonem moderátorským tento člověk rozhoduje o tom, co se děje a bude dít v České televizi. Spíš rozhoduje, kontroluje, dohlíží. To je ta elita. Toto je ta moderátorská elita. Tak a když chodíte pěšky, protože já musím potvrdit, já jsem vás několikrát viděl v metru, statečně. Jak se vám chodí? Aby se nezapomnělo na onu moderátorskou kariéru Zdeňka Šarapatky, tak já připomenu, že se zuby nehty prokousal do několika českých médií. Byla to brněnská soukromá televize. Byla to televize Public. Bylo to rádio Bonton. Vyhozen. Byla to televize Barrandov. Vyhozen. Pro úplnost tady ještě, přátelé, upozorním na veledílo žurnalistického esa, komentátora, moderátorské jedničky Zdeňka Šarapatky. Abyste věděli, jakým způsobem tento člen Rady České televize pracuje. Poté, co byl vyhozen z řady médií, tak se snažil se svým programem, se svým námětem dostat na obrazovky České televize. Mail, který uvidíte na obrazovce, není žádná novinka, protože už oběhnul česká média. A je to e-mailová korespondence, mail, který posílal Zdeněk Šarapatka tehdejšímu hejtmanovi Jihomoravského kraje Michalu Haškovi. Já jsem se pana Haška ptal, jestli tento mail je autentický, a potvrdil mi, že ano. Abych to nemusel číst úplně celé, vy ho vidíte už od této chvíle na obrazovce. Nejde o nic jiného, než že Zdeněk Šarapatka prostřednictvím aktivního politika se snaží doslova do písmene nacpat na obrazovku České televize. Já to nebudu číst celé, vypisuje tady hejtmanu Haškovi pan Šarapatka, kde ho prosí o schůzku s generálním ředitelem České televize Petrem Dvořákem. A samozřejmě svým patolízalským způsobem, ostatně jak jste to slyšeli v těch ukázkách. Velmi rád bych za vaší laskavé pomoci pana ředitele krátce seznámil s mým autorským námětem nového televizního týdeníku na pomezí lifestyleového publicistického pořadu, jenž přináší nový, zcela odlišný, seriózní a kultivovaný pohled na život národních elit, pomlčka politiků a významných osobností země. No, a tak dále, a tak dále. Jak by to vypadalo, se tady vypisuje, přečtěte si to, pokud můžete, zastavte si to, protože u některých věd vám, přátelé, musí mrazit. Tady je popsáno, jak by ten pořad vypadal, že námět by byl realizován v kombinaci mého rozhovoru na návštěvě v mimopracovním osobním prostředí a tak dále. Ale je tady a doplněn vtipnými, v uvozovkách režírovanými komentáři. To slovo režírovanými komentáři je asi důležité, protože režírované komentáře, to bude asi obor pana Šarapatky, odborníků, například psychologa, odborníka rétoriky, stylisty duchovního, pozor, filozofa, vědce a tak podobně. No, a teď prosím to nejdůležitější. Poslouchejte dobře, co teď přečtu z toho e-mailu Zdeňka Šarapatky hejtmanu Haškovi, kde ho žádá o přímluvu a o domluvení schůzky s ředitelem České televize Dvořákem. Detaily mého projektu má již k dispozici doktorka Jana Kasalová, ředitelka vývoje nových formátů ČT, která by jej měla postoupit programové radě. Námět má minimálně dvě velmi podstatné přidané hodnoty. Má velmi slušnou šanci konkurovat komerčním televizím a současně je schopen u diváků i elit vyrovnat, v závorce zmírnit, dopady politicky zpravidla konfrontačních vlajkových formátů veřejnoprávní televize. Zkrátka, zlepšit blbou náladu.
A teď poslední věta tohoto odstavce, tu si dobře přečtěte a dobře se zamyslete, co člen Rady České televize tou větou říká. Třetí hodnotu nejspíš netřeba z hlediska elit připomínat. Jsme totiž v supervolebním roce. Jsme totiž v supervolebním roce, přátelé. Zdeněk Šarapatka tady aktivnímu politikovi vlastně nabízí politické PR. Z toho to opravdu mrazí. Je to styl práce, je to styl uvažování. A já vám doporučuji, abyste si ten mail přečetli celý, protože ten o mnohém vypovídá. Vážení přátelé, natočil jsem toto video, protože jsem už konečně chtěl, aby zazněla pravda. Člověk, který je členem Rady České televize, tedy placený z vašich koncesionářských poplatků, člověk, který má dohlížet na instituci s obrovským miliardovým rozpočtem, na instituci, kde je pravda a vyváženost nade vše. Člověk, kterého do této funkce zvolili poslanci parlamentu České republiky. Je dost možné, a zvonku to tak vyzerá, že to byla odměna za ty patolízalské a servilní rozhovory. Tak a když chodíte pěšky, protože já musím potvrdit, já jsem vás několikrát viděl v metru, statečně. Jak se vám chodí? Pokud o nás budou, o našich věcech, rozhodovat takovéto elity, lháři a podlí lidé s takovou neúctou k faktům, plní zášti a starých křivd, nikdy to tady nebude lepší. Berte toto video jako názor Luboše Xavera Veselého. Dejte se hezky, dejte si odběr a příště doufám, že se potkáme u veselějšího videa. Naschledanou.